Ahoj, chci vás všechny pozvat na Right News Music Garden festival, který se koná v Louňovicích pod Baníkem. Je to už asi za 10 dní, 28. a 29. července, v pátek a v sobotu. A v pátek budou nějaký dubový DJové a taky zpěvák kolektiv. Ten dub to obstará Dasha Faya, dub kolektiv a Ras Eichel. A v sobotu nastoupí živý kapely, další reggae, budou Orly v blotě Evropy, bude XT Band, budou Rising Spirits. No, co, na někoho jsem určitě zapomněl, tak se podívejte na www.rightnews.cz a nebo na Facebook, na Jach Music to najdete určitě taky. A přijďte i s dětma, můžete tam kempovat zadarmo, můžete se koupat zadarmo, v nějaký stupni samozřejmě je, ale je to dobrá věc, takže se na vás těšíme. Right News Music Garden, yes I. Yeah, man. Yeah.